Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na kanále TravelHelpers.cz a projektu Cestuj bezpečně. Mé jméno je Jan Jakub a v dnešním videu se podíváme na recenzi, zejména vojáky oblíbené bundy Snugpack. Pokud tady tu firmu, anebo tady tu bundu ještě neznáte, měli byste je zbystřit a od videa neodcházet. Podíváme se na ní krapec blízka. Firma Snugpack vznikla v 70. letech a dnes sídlí v památkově chráněném mlýně na severu Anglie ve městě Yorkshire. Firma využívá kombinaci moderních počítačových technologií s ručním šitím. A od této firmy můžete nalézt mnoho produktů. Od bund, spacáků, stanů, outdoorového kempingového vybavení a mnoho dalšího. Tato firma je známá především pro svůj nejlepší poměr mezi kvalitou a cenou. Takže pokud jste outdoorový začátečník, a nebo jste právě zahájili službu v ozbrojených silách, měli byste se na tady tu firmu podívat, protože za bezvadné ceny získáte opravdu profesionální kus vybavení. Ať se zeptáte kohokoliv, jakýhokoliv vojáka, tak určitě ten samotný voják anebo jeho kolega se určitě během své služby s touto bundou anebo s jakýmkoliv jiným druhem vybavení setkali. Takže tyto bundy anebo tyto produkty od značky Snugpack jsou prověřený opravdu léty a léty reálného nasazení v bojových podmínkách. Obzvláště tyto bundy využívaly vlastně britský SAS už mnoho let zpátky a svůj pověst a tradici si tyto bundy právě vybojovaly a vybudovaly. Takže se na tu bundu pojďme podívat trošičku zblízka a ukážeme si vlastně, proč jsou tyhle ty bundy takhle známý, takhle opěvovaný a jestli ty peníze za tady tu bundu skutečně stojí. Bunda Snugpack má nejenom v armádě České republiky opravdu dlouholetou tradici a její kvality pochopíte zejména při nějakých delších přesunech nebo při akci v noci anebo při chladných nočních večerech. Jedná se o bundu Snugpack Elite. Je to taková zesílená verze, ale na to se podíváme později. K této Elite verzi je dodávaný tady ten kompresní obal. Takže vás nějak batohu neomezí místem a používáním v rukavicích je v pohodě. Pokud jste dlouhodobě v nasazení v nějakých extrémních klimatických podmínkách, lze tuto bundu samozřejmě nosit i pod uniformou nebo pod Gore-Texem. Ale tam zas musíte zvažovat, jakou velikost si vyberete. Protože tady ty bundy jsou zejména oblíbené jenom takhle na přehoz, když zastavíte, když máte krátkou zastávku, dlouhou zastávku. Pokud samozřejmě budete chtít nosit váš Snugpack i pod uniformou nebo pod Gore-Texem, dá se to. Ale tam je potřeba zvažovat, jakou velikost si vyberete. Když takhle budete používat bundu jenom při zastávkách, přes taktickou výstroj a přes maskáče, je lepší nějaká větší velikost, protože budete líp chráněni, že jo? Ale když byste chtěli Snugpack nosit pod maskáčema, zvažte nějakou menší velikost, ale tam už bych se pak bál, že to nenavlíknete přes tu taktickou výstroj. Bunda Snugpack Sleeka Elite má zesílená ramena. Toto je verze Revisible, což značí dvojí barevné provedení. Jedno černé uvnitř a jedno olivové na vrchu. Jestli samozřejmě můžete tu bundu prohodit a nosit to černou na vrchu a tak dále. Hmotnost této bundy je 740 gramů ve velikosti medium. Její komfortní teplota je minus 5 stupňů a minimální teplota je minus 10 stupňů Celsia. Bunda je vyrobena z Paratexu Softy a její vnitřní izolace je 100% polyester Softy. Ještě se v krátkosti vrátíme k tomu obalu. V tomto obalu má bunda rozměry 30x16 cm. A při použití tohoto obalu bunda nestrácí ani ve složeném stavu své vlastnosti, což naprosto skvělý. Tato bunda má hlavními přednosti větruvzdornost, voděodpudivost, ale dejte si pozor, nemá membránu, takže zvládne jenom takový lehkej deštíček anebo nějakou rosu. Pokud byste byli vystaveni nějakému střednímu nebo vyššímu dešti, ta bunda vás neochrání. Ale má výhodu takovou, že i když je nadurch mokrá, pořád má své tepelné vlastnosti. Pojďme se v krátkosti podívat na zip. Jedná se o jednocestný IKK zip, který i při použití v rukavicích funguje naprosto v pohodě.
Akorát, jak jsem říkal z začátku, myslete na to, jakou velikost si vyberete a jak budete vaši bundu používat. Na obou stranách bundy se nachází tyto elastická poutka s brzdičkou. U starších verzí tato páčka brzdičky chyběla, takže použití v rukavicích anebo v horších klimatických podmínkách bylo takřka nemožné. U těchto verzí a u elite verzi stačí jenom nahmatat, stáhnout a je to. Bunda Snackpack Sleeka Elite disponuje 5 kapsami. Myšleno ale to tak, že máme 2 kapsy zpředu a 2 kapsy z vnitřní části bundy. Plus jedna vnitřní kapsa je zde jakoby náprsní kapsa. Můžete tedy tu kapsu využívat samozřejmě, když budete mít bundu otočenou černou barvou ven, takže ji můžete mít jako venkovní náprsní kapsu. Jezdci zipů jsou opatřený takovýmhle plastovým úchytem, takže používání v rukavicích je naprosto komfortní. Obsah té kapsy je opravdu obrovský, jo. Já si troufám říct, že se tam vejde dokonce i litrová Nalgena, ale to si ostatní můžeme ukázat. Zkusíme tam dát litrovou Nalgenu. A vidíte, že se tam krásně vyšla, jo. Takže aspoň můžete vidět, jak jsou opravdu objemné tyto kapsy. V krátkosti zůstaneme u rukávů. Rukávy jsou lemované takovou elastickou gumou. Elastická je i límeček, jo. Při pořizování bundy si opravdu vyzkoušejte tu bundu a hlavně si ujasněte, na co budete bundu využívat. Ty rukávy jsou takovou menší slabinou této bundy, protože bývají většinou docela krátké. Jo, když takhle natáhnu tu bundu, tak v kombinaci s taktickou vestou už mám docela odhalenou ruku. Takže jsou takový kratší ty rukávy, ale při používání s hodinkama a tak dále naprosto v pohodě. Díky funkci Revisible bunda nemá žádné poutko na zavěšení, jo? Takže to je celkem nevýhoda, teda alespoň pro mě. Já to tak vidím jako nevýhodu, protože já si vlastně bundu zavěšuju na tento elastický prvek a není to úplně dobrý. Nicméně, když tu bundu otočíme, tak zjistíme, jak to vypadá. No. Verze Sleeka Elite má zesílené lokty a ramena při používání s batohama a tak dále. Co je nutno podotknout u tady těch bund, tak tyto bundy nemají kapuci. Jo? Pro někoho to může být výhoda, pro někoho nevýhoda. Pokud byste chtěli snackpack s kapucí, samozřejmě mají i nějaké verze s kapucí, ale tyto slíky nemají kapuci. Pokud budete chtít bundu snackpack využívat pro nějaké pohybovější aktivity, dejte si pozor, při používání snackpacku dochází velmi rychle k přihřívání při aktivních činnostech. Proto právě vojáci používají snackpack pouze při zastávkách nebo nějakých statických činnostech. Pokud si tady tu bundu necháte třeba na přesun nebo na nějaký pochod a tak dále, tak budete tuto bundu během chvilky naprosto nenávidět. Jo? Já jsem si sám zapomněl sundat bundu několikrát a šerně se mi to vymstilo, takže na to pozor. Bunda Snackpack disponuje opravdu velmi kvalitními materiály, ale přiznejme si to, není to žádná bunda do hospody a nebo někam do města, do divadla a podobně. Je to prostě dělník. To je dělník, to je bunda do extrémních podmínek, je to bunda do náročného nasazení, do vojenského prostředí a nebo do lesa. Není to tudíž žádný extra moderní kousek, ale já si myslím, že tady té bundě se to dá odpustit a není to nic, za co by se museli trhat vlasy. Je to prostě tak, je to snackpack a snackpack se pořizuje proto, že je to bunda do profesionálního použití a ne proto, aby jsme si to brali někam do hospody, že jo? Ani při složitějších činnostech v terénu se nemusíte bát, že by se vám bunda roztrhla. Ty materiály jsou opravdu kvalitní a jen tak ničeho se nezaleknou. No a pojďme se podívat na nějaké krátké zhodnocení, klady a zápory této bundy. Jako první klad bych určitě zdůraznil kvalitní materiály, které jsou prověřený mnoha bojovými nasazeními a historií nejen v armádě České republiky, ale i v dalších armádách. Další její výhodou je její volný střih, kterou lze tu bundu nasadit na vestu, když není v akci čas vestu sundávat a tak dále. A jako další výhody jsou určitě rychle schnoucí vlastnosti a její prodyšnost, což je naprosto báječný a v terénu to oceníte. No pojďme se taky podívat na nějaké ty zápory. Jako první nedostatek je takový ten nic moc zlét, no prostě je to pracovní bunda, s tím se musí počítat, takže nečekejte od snackpacku nějaké excelentní výkony v oblasti módy.
Jako další nevýhodu, tu teda vnímám spíš já, že ta bunda nemá žádné očko na zavěšení. Nějaké modely to má, nějaké ne, takže se když tak podívejte do specifikací vašeho produktu, jestli vaše bunda bude mít poutko či ne. No a jako poslední nedostatek jsou kratší rukávy, které jsou opravdu znatelný a to je taková největší slabina této bundy. Bundu Snackpack můžete zakoupit za 2500 Kč na stránkách www.maxarmy.cz. Pokud byste chtěli vidět i další recenze ve spolupráci s naším partnerem Max Army, a nebo pokud ještě nesledujete náš projekt travelhelpers.cz, klikněte na odebírat a potvrďte to zvonečkem, to proto, aby vám již další video a další recenze neunikla. Za chvilku vám tady vyskočí černá obrazovka s dalšíma videama, tak se na to podívejte. My se s vámi pro dnešek loučíme, děkujeme vám za shlédnutí a uvidíme se u další recenze a nebo u dalšího videa. Takže se mějte krásně, ahoj!